Vladislav Tomkar a Monika Hrubá. Ahoj. Čau, čau. Jarda? Ano, Blue Team. Blue Team. Jak to můžeš? Typni si a utíkej. Super, můžeš. Pomalu, pomalu jdeme. Pomalu. Tady jdeme, tady jdeme. Pomalu. Pomalu. Ano. Pašák, pomalu. Tady musíme, přes překážku. Tady pojď. Přes překážku jdeme. Tady pojď. Pomalu. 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 Tady pojď ještě jednou. Tady pojď, pomalu, pomalu, pomalu. Ano, pojď onem, ještě kousek. Ano, ano. Jdeme. Pomalu. Pomalu, jdeme. Ano, pašák, ještě, pašák, ano. Tady jdeme. Tady jdeme, pašáky, ano. Pomalu, stůj, pomalu. Tady jdeme, tady pojď. Tady pojď. Hele, zpomal. Bandy, pomalu. Pomalu, bandy. Pomalu, stůj. Počkej, stůj. Pomalu, pojď na. Ano, pašák. A pomalu. Ty pustíš nás? Jo. A počkej, tady pojď. Pomalu. Tak pojď. Dík. Jdeme. Ano.